Myslím, že Josef Skála by byl dobrý prezident a že by to byl takový ten masarykovský prezident. Člověk vzdělaný, kultivovaný, s rozhledem, s vystupováním. Takový prezident, na kterého je radost se dívat. Ale taky zároveň si uvědomuju, že jsme země, která vstoupila do těžkých časů a budeme potřebovat prezidenta s dobrým analytickým myšlením. Takového prezidenta, který se nenechá oblbnout nebo omámit nějakými jednoduchými slogany, který nebude mít na prvním místě ani zájmy nějaké nadnárodní korporace, ani zájmy spojenců, ani investorů, ani někoho jiného, ale opravdu zájmy lidí z téhle země a který se taky dokáže za to poprat, který se nenechá skorumpovat ani funkcí, ani nějakou chválou nebo vychocením, ani penězma. Myslím, že Josef dokázal, že takový je.